Cestování? Já jsem vždycky rád cestoval, vždycky jsem rád to objevoval nový země, nový kultury. A vlastně začali jsme natáčet kvůli tomu, že rádi vlastně děláme parkour, rádi cestujeme. A cestování mě dává určitou volnost. Tak vlastně naše přednáška bude o tom, jak jsme natáčeli náš druhý film z Peru. Je to vlastně cestopis, který spojuje cestování a parkour. A cestovali jsme vlastně skrz Peru a cílem toho bylo dostat se vlastně na Machu Picchu.